Pojď honem, spěcháme, přijdu pozdě do práce. No jo, hele, jede tramvaj. Musíme ji chytit. Maminka přeběhla silnici, ale holčičku nechala stát na chodníku. Pojď, na co čekáš? Vždyť nám to ujede. Ale... Řidič neměl šanci nehodě zabránit. Kde se stala chyba? Pojď se podívat, jak by to mělo být. Mami, hele, jede tramvaj. Pojď, zkusíme ji chytit. Holka, tak ta nám asi ujede. Tady nemůžeme přejít, je to příliš nebezpečné. Pojď, půjdeme po přechodu. Nedá se nic dělat, raději přijdu pozdě, než aby nás srazilo auto. Mami, podívej, už jede další. Třeba to ještě stihneme. Každý doprovod dítěte je nejen povinen zajistit jeho bezpečí, ale také by mu měl být vzorem. Žádná práce, žádný biznis, žádné peníze nestojí za život tvůj nebo tvého dítěte. Přemýšlej, co své dítě naučíš. Chodci nejsou nesmrtelní. Ty to zvládneš, CZ.